Dobrý den, ahoj. Jmenuji se Richard Barát a vítám vás při sledování videa věnovanému střídanému lovu amuru. V několika následujících minutách bych rád probral výběr nástrah, vhodného místa, náčiní či případně strategie při lovu amuru. A je náš. Ale my si nějak pomůžeme. Jisto je připraveno. Zítra můžeme přijít. Na druhou stranu to samotné krmení spočívá v tom, že jak jsem říkal na začátku, je důležitá souhra těch faktorů. Od náčiní, nástrah, návnat. Jo, tak tohle nebylo přidávání. Nebo můžeme volit aktivní lov, přičemž použijeme opravdu ten lehký prut a jemný silon. Tady někde podběrá. No, ještě máš čas. Ještě máš čas na podběrání. Teď podběrák. Šupa si můj. Krásná ryba. Paráda. Jupi. Už je chudák úplně hotový. Teď zase nemám připravený podběr. No. Trochu jsem se uklepl, ten nemá 90. Jo, ten je velice slušný. Tenhle to má tak kvalitně v tom koutku, že
Vidíme, jak bude veliký. Čí potká a půjdeš zpátky. Pojď, pojď. Jde. Jde. Už jedu. Teď zase nemám třetí ruku, kterou bych podebíral. Projede kolem podběráku. To je síla. Ježiš, to je paráda. Pro tohle chodím k vodě. To je super.